Přátelé, kamarádi, vesnice Sankao v jihovýchodním rohu ostrova Kolanta a osada v Saladanu je domovem jedinečné skupiny lidí známých jako Sea Gypsy nebo Shaolé mořští lidé. Tyto mořeplavci indicko-malajského původu byli prvními osadníky na ostrově asi před 500 lety. V první ukázce můžete sledovat stavbu posvátné lodi, která se staví dvakrát do roka pro festival Loihru, plovoucí člun. Festival Loihru odráží jejich blízký vztah s čluny. Tuto příležitost využijí k úctě ke svým předkům a duchům a symbolicky odplaví své neštěstí malým obřadním člunem. Detaily festivalu vás seznámím v dalších reportážích. S týmem Navi se máte opravdu na co těšit.